Aha, hádejte, kde jsem, přátelé. Neuhodnete, jdu tady do jednačky ve firmě Relax a podívejte se, tohle to všechno tady mají a já to budu, co? Já to budu testovat a napadly mi nějaký věci a možná do toho zapojím i vás. Takže od lyžařských brejlí přes kulichy, přes cyklistický helmy nezajímají, přes helmy na lyže, mimochodem mají nějaký ty odklapovačky teďka, trošku ve stylu motorkářských helm, to mě zajímá. Brejle lyžařský, kde se dá vyměňovat to plexi na magnet, takže vám tam necvakají furt nějaký umělý hmoty. Dlouho jsem to nesledoval, takže tohle mě velmi zajímá. A no, kabelky pro holky, to asi není nic pro mě. Mrtě brejlí, já jich mám brutální spotřebu, to už mi stálo tisíce, jako vždycky si je rozsednu někde, nechápu třeba, jak si někdo může koupit Ray-Bany, jako, protože to jsou stejně brejle, který zase rozsednu, tak to je úplně nesmysl, nebo ztratím, že jo. No a lyžařský rukavice, mimochodem chválím, jo, jako to je trošku jiný logo, nějaký drsnější, ale jako chválím, že mají gumičky. Ňa! Díky tomu tu rukavici nestratíte na vleku. Každý den to vidím, ztracený rukavice, jo, popadaný z lanovky. Pokud máte rukavice bez gumičky, skočte do galantérie a kupte si za 11 korun metr gumičky. Pomáhá to. No a to je vlastně všechno. Ještě tady nějaký optický obroučky, to nás nezajímá. Takže relax, testování začíná přesně zítra. Přepadnu skladníka, vyberu úplně všechno, co jde a valím s tím do špindlu a tam tomu dáme napít, OK? Tak se mějte krásně a těšte se na příval hustých testovaných věcí. Čest jak pes.